Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční pozdní odpoledne vám přeji ze Studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dnešních zpráv. Než se dostanu k dnešním zprávám, tak jen organizačně budeme vysílat zprávy do tři čtvrtě na. 7, protože já potom potřebuji mít 15-minutovou pauzu před vysíláním s hostem. Dnešním hostem bude poslanec za SPD pan Jiří Kobza a my si s ním rozebereme to, co uslyšíte, nebo ta témata, která uslyšíte zejména v dnešních zprávách. Tudíž po 15-minutové přestávce se potom budu samozřejmě těšit na další zajímavé povídání se zajímavým hostem. No a nebudu to zdržovat, jdeme na dnešní zprávy. Německo, tak to prožilo zatím jeden z nejhorších víkendů ve statistikách útoků nožem. Uh, otázka zní, zdali nám migrační pakt prospěje. Mainstream totiž pěkně mlží. Uh, u tohoto tématu zůstanem, uh, protože počet útoků nožem v Německu neustále roste a zintenzivňuje. Kriminalita mládeže v německých městech je na vysoké úrovni. No a bývalí šéfové spolkového úřadu práce kritizují systém občanských u nás sociálních dávek. Podíváme se i do USA, protože byly identifikovány další tři osoby jako podezřelé v rámci pokusu, ne pokusu, ale v rámci atentátu na Donalda Trumpa. V této souvislosti také rezignovala šéfka tajné služby Europarlament, dále odmítl odsoudit pokus o atentát na Donalda Trumpa. Harrisová a Trump zahajují útočnou rétoriku a to v rámci předvolebního boje. Má však k tomu Kamala Harrisová skutečný mandát? No a ta se objevuje všude již sama. Biden už se vůbec nikde neobjevuje. Otázka zní, zdali Biden skutečně sám od sebe z tohoto boje odstoupil, anebo byl odstoupen. No a pokud nám zbyde čas, tak se podíváme i do Evropské unie, protože zde došlo k brutálnímu vyloučení frakce Patrioti pro Evropu v Evropském parlamentu. No a dodávky ropy z Ruska do Maďarska jsou nyní blokovány. Politická situace se vyostřuje a my jedeme hned na první zprávu. Německo zatím jeden z nejhorších víkendů v Německu prospěje České republice. Migrační pakt, mainstream, zdárně mlží. Ve Vedlu syřané ubodali lektora centra vzdělávání. V Saském Heidenau na sebe migranti útočí noži. Ve Frankfurtu umírá 20-letý mladík a v Berlíně arabové napadají policisty. O víkendu vzbudila rozruch tři vážná pobodání. V pátek dva syrští bratři pobodali lektora ve vzdělávacím centru pro dospělé ve Védlu. V sobotu došlo v saském Hajdenau ke střetu mezi Afgánci a Syřany. No a ve Frankfurtu nad Mohanem zabil 16-letý mladík nožem svého známého. V Hajdenau došlo k pobodání na parkovišti. Poblíž vlakového nádraží v malém městě se dvě skupiny zhruba 20 lidí pohádaly, než došlo ke vzájemným fyzickým zraněním. Podle policie byl použit také nejméně jeden nůž. Poškozená byla i zaparkovaná auta. Policii se v souvislosti s útokem nožem podařilo určit totožnost: čtyř Afgánců ve věku 17 až 26 let. A jak víme, německá policie nesmí být rasistická, musí být vstřícná a, jak se říká, migrants and queer friendly. No a ve Frankfurtu nad Mohanem v sobotu 16-letý mladík, jehož původ policie nezveřejnila, pravděpodobně proto, aby náhodou nedošlo k rasové nenávisti, ubodal v bytě o čtyři roky staršího muže, pravděpodobně pro najímatele bytu. Těžce zraněný se nejprve odvlekl na ulici, kde poté zemřel. Mezitím v Berlíně pro palestinští demonstranti napadli policisty zápalnými lahvemi. Průvod 350 Arabů a levicových extremistických skupin, jako například Antifa, byl na cestě z Alexanderplatz na Plac. Pět policistů bylo zraněno a zatčeno bylo 19 osob. Uh, taková je bilance, uh, vík, o víkend, víkendová bilance, pardon, s tím, že samozřejmě to, to, je jenom špička ledovce, které se ujme mainstream. Uh, v pozadí o tom, o čem se nepíše a o čem se nepodávají žádné zprávy, se toho děje mnohem, mnohem více. Počet útoků nožem v Německu roste, to ukazují policejní statistiky kriminality. Ty se ale sbírají teprve pár let. Přesná čísla o útocích nožem se systematicky schromažďují teprve od roku 2021, tedy od doby, kdy se z tohoto stal skutečně vážný problém. Statistika je také snadno zkreslená změnami ve sběru dat. Němečtí policisté přicházejí se záhadným, neuvěřitelným zjištěním. Pokud je například více policejních kontrol, registruje se více trestných činů. To ale znamen, neznamená, že trestních činů bylo najednou více, jen byly zaznamenány trestné činy, které by jinak zůstaly nenahlášeny a nebo nebyly evidovány. Pojďme si říci, že v kriminalistice se tomu říká Lüchow Dannenbergu v syndrom. Syndrom, nesyndrom, v Německu umírá stále více lidí. Podle progresivistů a v uvozovkách zaoblených, politicky ovlivněných statistik prý nelze tyto útoky spojovat s migranty. Média, která nejsou klasickým mainstreamem, však informují zcela jinak. Pojďme se však podívat na německý Bild. Deník Bild, který však za mainstream považovat lze, píše, cituji, útoky nožem dramaticky přibývají. A počet skutků nebezpečného a vážného ublížení na zdraví zaznamenaných jako útoky nožem činil ve sledovaném roce 2023 8951 případů. To bylo o 791 případů více než v předchozím roce. <těk> počet loupeží s nožem se za stejné období zvýšil o 698 případů na. 4893 případů. Od 1. ledna 2020 jsou útoky nožem zaznamenávány jako fenomén v policejních statistikách kriminality se zkratkou PKS na celostátní úrovni. Například podle serveru SVR, což je televize spadající do konzorcia veřejnoprávních médií, Útok nožem při veřejném sledování fotbalového mistrovství Evropy ve Stuttgartu vyvolal velké znepokojení. Nedávno čísla ukázala, že počet útoků nožem výrazně vzrostl. Nyní je to jasné. Více než polovina podezřelých nemá německý pas. Bádensko-virtemberská CDU považuje zvýšený počet útoků nožem ze strany cizinců za varovný signál. Předseda strany a parlamentní skupiny Manuel Hagl ve čtvrtek večer v pořadu SVR o záležitostech Bádenska-Württemberg řekl, že je třeba vyjádřit i nepříjemné pravdy. Celkově je zaznamenáván prudký nárůst násilné trestné činnosti. Počet podezřelých vzrostl v roce 2023 ve srovnání s předchozím rokem o 10,3 procentního bodu na 19 967. Podíl cizinců zde činí 49,3%, což je nárůst o 3 procentní body oproti předchozímu roku. Útok nožem ve fanzóně během zápasu mistrovství Evropy mezi Tureckem a Českou republikou. 25-letý muž ve středu večer podle policie vytáhl nůž při hádce ve fanzóně na Stuttgartském šlosplac během utkání mistrovství Evropy mezi Českou republikou a Tureckem. Tři muži byli vážně zraněni, z toho dva velmi vážně, jak uvedla policejní mluvčí. Podezřelý 25-letý muž se syrskou národností byl krátce poté zatčen. Nachází se ve vazbě a podle státního zastupitelství je obviněn z pokusu o vraždu. Podle serveru statista.com v roce 2023 bylo v Německu registrováno kolem 8950 útoků nožem v oblasti nebezpečného a těžkého ublížení na zdraví a asi 4890 v oblasti loupeží. To fakticky znamená, že jejich počet se oproti předchozímu roku dramaticky zvýšil. Každému průměrně inteligentnímu člověku je jasné, že e, masová migrace sebou přináší i masové problémy. E, lidé jako Petr Fiala, Vít Kušan a další tento naprosto zjevný a neoddiskutovatelný fakt uh, ignorují, a nebo si nalhávají, že to není pravda. Uh, pravda to samozřejmě je. A dojde-li k plnění uh, migračního paktu, uh, tak uh, tyto statistiky budeme mít ne za pár let, ale za pár měsíců. Možná i za pár týdnů, u nás, protože bezpečnostní situace v Německu se v přímé souvislosti s masovou migrací a souvisejícími politickými rozhodnutími naprosto zdramatizovala a z, samozřejmě ta bezpečnostní situace se dramaticky zhoršila. Bohužel, čeká nás to z největší pravděpodobností taktéž. My jsme se tomu vyhýbali jako Česká republika velmi dlouho, protože jsme měli tady vládu Babiše, měli jsme tady i předchozí vlády Sobotkovu a všechny tyto vlády, kromě té Fialovi, všechny tyto vlády se stavěly k migraci, řekněme, velice opatrně, aspoň co se týče veřejného mínění. Proto my tady nemáme, nebo Česká republika není tak zasažená tou migrací jako pár kilometrů od nás naši východní sousedi, severní taktež. To se ovšem díky migračnímu paktu a s pravděpodobností hraničící s jistotou změní, protože migrační pakt vstupuje nyní v platnost. No nic, jdeme na další zprávy. Kriminalita mládeže ve německých městech je na velmi vysoké úrovni. Jak informuje německý mainstreamový deník Die Welt, skupina mladých lidí z ubytovny pro uprchlíky v centru Kolína působí značné problémy. Podle zpráv stisku jde o mladé lidi ve věku 13 až 18 let, kteří se pohybují centrem města a okrádají kolem jdoucí. Někteří občané eh, byli údajně eh, surově zbyti. Vzrostl také počet vloupání. Místní obyvatelé tvrdí, že někteří z nich jsou evidentně pod vlivem návykových látek, tedy jsou sfetovaní. Kriminalita mládeže v Německu prudce vzrostla a obyvatelé se samozřejmě již necítí bezpečně. Pravidelně musí hlídkovat policie, aby nedocházelo k dalším zraněním. No a samozřejmě s migrací souvisí i sociální systém a sociální dávky. Bývalí členové představenstva Spolkového úřadu práce Frank Jürgen Weiss a Heinrich Alt ostře kritizovali systém občanských dávek. Je nepřijatelné, že, poslouchejte dobře, 260 tisíc lidí ve věku 25 až 45 let dlouhodobě nepracuje a pobírá dávky, protože splňují všechna kritéria pro přijetí, i přestože splňují všechna kritéria pro přijetí do zaměstnání. Mluvčí pro pracovní a sociální politiku poslaneckého klubu AFD René Springer k tomu mimo jiné uvedl, že, cituji, je potřeba radikální reforma takzvaného Bürgergeldu především v tom, aby se v Německu pracovat skutečně vyplatilo. Dále prohlásil, že například němečtí sociální demokraté si vyrábějí voliče odmítáním reform. Volí je tedy lidé, kteří pracovat nechtějí. Dále řekl, že ti, kdo odmítají pracovat, musí být zároveň potrestáni přísnými sankcemi, které je přinutí pracovat a pokud to nepomůže, potrestat je v případě nouze úplným odebráním sociálních dávek. Kritika bývalých členů představenstva Spolkového úřadu práce se zdá být oprávněná a ukazuje nám, jak naléhavá je potřeba jednat s ohledem na systémy sociálního zabezpečení. Na německém příkladě to lze demonstrovat, neboť se velmi brzy s ohledem na Rakušanem podepsaný migrační pakt může stát, že nás podobná situace v České republice velmi brzy taktéž čeká. My tu situaci máme na hraně už a to díky právě v uvozovkách uprchlíkům z Ukrajiny. Další tři uh, osoby byly identifikovány jako podezřelé v rámci pokusu o atentát na Donalda Trumpa. Nyní se přesouváme ke zprávám z USA. Podle svědectví komisaře policejního oddělení v Pensylvánii byl plukovník Christopher Paris informován o třech dalších podezřelých osobách, kromě Tomase Matthewa Kruxe. Celkový součet podezřelých tak činí celkem čtyři osoby. Šéfka tajné služby rezignovala kvůli pokusu o atentát na Donalda Trumpa. Bezpečnostní služby selhaly. Trump málem zemřel. Šéfka tajné služby Kimberly čítl rezignuje. Cituji. Beru plnou odpovědnost za bezpečnostní nedostatky. S ohledem na nedávné události jsem s těžkým srdcem učinila těžké rozhodnutí a rezignovala jsem na funkci ředitelky, jak uvedl deník německý deník Bild. Již při slyšení před americkým kongresem čítl přiznala, že tajná služba selhala. Vzhledem k tomu, že atentátník mohl v klidu vylézt na střechu, která byla od Trumpa vzdálena jen 150 metrů a poskytovala mu nejlepší výhled na cíl, a že diváci i na místě může pozorovali a informovali bezpečnostní službu, která však nezasáhla, je na místě tato fakta popsat jako závažné selhání. Kimberly čítl, jako nejvyšší šéfka své agentury nyní vyvodila důsledky, což však nevyvrací teorii, že v bezpečnostní službě došlo k úniku informací a pachatel takovou příležitost dostal úmyslně. To však ještě před kongresem nebylo projednáno. Tak a nyní se podíváme do uh, Europarlamentu, protože uh, samozřejmě oproti minulému volebnímu období, tak uh, politická opozice vůči tomu uh, liberálně demokratickému, progresivistickému uh, mainstreamu výrazně posílila, což se samozřejmě nelíbí a těm, kteří ovládají Evropskou komisi a nelíbí se to samozřejmě ani i Evropské komisi vedené Urzulou von der Leyen. Toto už není politický boj. Toto už je politická válka, která začala. A začala i díky tomu, že jednu z těch nejsilnějších politických opozičních, opozičních vlastně křídel vede Viktor Orbán. Europarlament v podstatě odmítl odsoudit pokus o atentát na Donalda Trumpa. Tím začínáme, tím pomalu navážeme na to, co jsem teď říkal. Skupina Patriots for Europe. Tedy Patrioti pro Evropu, vedené uh, Orbánem uh, a Kiklem a Babišem, uh, požádala o debatu o Trumpově střelbě a vyzvala k rezoluci odsuzující tuto formu násilí. Europarlament drtivou většinou hlasů odmítl odsoudit pokus o atentát na bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa. Tento krok již vyvolal reakce v USA a očekává se, že Trump, pokud se vrátí do úřadu, na toto rozhodnutí bruselské politické scény tvrdě zareaguje. Překvapující dále je, že stejná většina, která nedávno schválila prodloužení mandátu pro korupcí obviněnou osobu na klíčový post v Evropské unii, tedy Ursulu von der Leyen, nyní odmítá odsoudit pokusy o politické vraždy. Hlasování odhalilo převahu poslanců, kteří nemají problém s použitím atentátu k likvidaci názorových oponentů. Pro odsouzení atentátu hlasovalo 119 europoslanců, zatímco proti se postavilo 337 europoslanců. Významná část europoslanců se hlasování nezúčastnila. Pravděpodobně kvůli jejich nepřítomnosti v sále v době hlasování. Informoval například server Politico. Levicově liberální většina Evropského parlamentu nechce odsoudit pokus o atentát na Donalda Trumpa. Napsala po hlasování na sociální sítě první místo předsedkyně skupiny Kinga Gál, europoslankyně za Orbánovu stranu Fides. Dá se říci, že toto hlasování opět ukazuje hluboké rozdíly v postojích uvnitř Evropského parlamentu a zároveň vyvolává otázky o budoucím vývoji transatlantických vztahů. Smutnou dohru tragédie na české politické scéně dohrála Pekarová Adamová, o jejíž kompetenci ve funkci se diskutuje již dlouho. Tato totiž řekla, že, cituji, Donald Trump si za atentát může sám. Toto konstatovala šéfka sněmovny markéta Pekarová Adamová, když prohlásila, že. Kdo se je vítr, sklízí bouři. Mezi politiky se však nesetkala s pochopením, a to ani ve vlastních vládních řadách. Padly však i ostřejší výroky, ze kterých pekarová nadčena nebude. Je prý nejhloupější političkou od roku 1918, jak například napsal server parlamentní listy. A nutno dodat, že příliš vzdálen od pravdy asi nebude. Harrisová a Trump zahajují útočnou rétoriku v rámci předvolebního boje. Má však Kamala skutečný mandát? Donald Trump uzavřel v posledních měsících jakýsi si mír s americkým establishmentem. Dokonce i většina amerických médií o něm nyní informuje mnohem pozitivněji než v minulých letech. A třeba, že se Donald Trump nechal slyšet, že po nepodařeném atentátu zmírní rétoriku vůči svým politickým odpůrcům, dlouho mu to nevydrželo a není se ani čemu divit. Poté, co Joe Biden oznámil rezignaci, stala se jeho protikandidátem Kamala Harrisová. Trump během schromáždění minulou sobotu v Michiganu nazval Harrisovou bláznem a vytlemenou kamalou, protože Harrisová v podstatě ve stejném čase e, nazvala Trumpa podvodníkem a predátorem. Trump kontroval mezitím na své sociální síti Truth Social tím, že nazval Harrisovou blbou jak šutr. Ostrá retorika se dala očekávat, Nicméně může Harrisová opravdu kandidovat. Projekt Heritage Oversight zdůraznil, že ve dvou státech nemohou Biden vyřadit z kandidátky demokratů z jiného důvodu, než kvůli smrti nebo 25. dodatku ústavy. Joe Biden nezemřel. Ani nebyl z volby stáhnut odstraněn na základě uh, 25. dodatku. Problematické jsou nyní nejméně dva státy, a to Nevada a Wisconsin. Co se týče Wisconsinu, podle státního práva mají politické strany 3. září do 17 hodin potvrdit jméno svého prezidentského kandidáta. Jakmile je kandidát formálně navržen, může být z hlasování odstraněn pouze z důvodu smrti. Utah. Státní volební úředníci uvedli, že není jasné, jaký by byl proces, kdyby kandidát na prezidenta po vytištění hlasovacích lístků vypadl z volebního klání. Nevada. Na volebním lístku nelze provádět žádné změny po 17. hodině 4. pátku v červnu volebního roku, pokud kandidát nezemře nebo není prohlášen za duševně chorého či nesvéprávného. Je červenec blíží se srpen a Biden nezemřel ani nebyl odvolán na základě 25. dodatku. V některých státech USA, například v Jižní Karolíně, kandidáti z politických důvodů odstoupit nesmějí. Joe Biden ve svém prohlášení své důvody stažení kandidatury neoznámil a neví se tedy, není se tedy o co opřít ze strany demokratů, to byl velmi chytrý tah. Volební experti totiž varují, že je téměř jisté, že se počet soudních sporů rozšíří, pokud prezidentský kandidát v kampani vypadl pozdě, a že výsledek voleb bude velmi pravděpodobně spíše v rukou soudců než státních volebních úředníků. Profesorka Emory Elisia Hughes během rozhovoru pro States Newsroom řekla, že takový scénář by byl komplikovaným zmatkem s nepředvídatelným výsledkem. A takový scénář nyní Ameriku zřejmě čeká. Není bez zajímavosti, že podle průzkumu z 18. července, který provedla společnost Unhert, třeba demokratických voličů, třetina demokratických voličů, tedy nyní voličů Kamali Harris, otevřeně souhlasila s výrokem. Cituji. Přál bych si, aby Trumpův atentátník neudělal chybu. Američané se radikalizují a zdá se, že to bude pokračovat, pokud bude volba prezidenta v rukou soudců a nikoliv v rukou voličů. Mnozí novináři v USA i v Evropě se ptají, kde je Joe Biden, proč už ho nemůžeme vidět ani slyšet a zdá je vůbec naživu. Například Julian Reichelt, bývalý šéf-redaktor německého mainstreamového deníku Bild a současný uh, vedoucí uh, nového nebo stávajícího nového zpravodajského serveru News, se ptá, pokud by zjevně dementní vládce Kremlu odstoupil, aniž by byl spatřen, s podivným podpisem na svých soukromých papírech, skrytý za údajnou koronavirovou nemocí, pokud by se jí pokusil dostat spoza scény intronizace nástupce, který nebyl zvolen, svět by si kladl otázky. Joe Biden a jeho stínový kabinet přinášejí do Washingtonu zdání diktatury. No a takr Carlson je taktéž překvapen. Zřejmě se mezi policií šuškalo, že Joe Biden umírá nebo už je možná mrtvý. Prý se má Joe Biden, jak píše New York Times, objevit co nejdříve na veřejnosti. Podle mainstreamových zpráv jej postihl koronavirus a odpočívá ve svém soukromém sídle. Ten zlý koronavirus. Nic, pojďme se nyní podívat na poslední téma, a tím je, jak jsem sliboval, situace v Evropské unii. Brutální vyloučení frakce Patrioti pro Evropu v Evropském parlamentu. V českém neoliberálním vládě poplatném mainstreamu jste si rovněž mohli přečíst články, které adorují skutečnost, že se například Klára Dostálová za hnutí ano nebyla zvolena do e, místo předsednické funkce. E, Řeče samozřejmě o Evropské komisi. Stejně tak neuspěla kandidátka další v uvozovkách krajině pravicové frakce Evropa Suverénních národů Europe of Sovereign Nations Eva Zajačkovská herníková. Evropa suverénních národů tak tam patří jenom pro doplnění Německá AFD a od nás SPD Tomio Okamura. V Evropském parlamentu jsou důležité pozice rozděleny mezi jednotlivé frakce podle výsledku voleb. Je to tak zamýšleno ale strana jednoty EU změnila postup. Založila Cordon Sanitaire a chladně vylučuje třetí nejsilnější skupinu Patriots for Europe. Jak brutálně se to dělá, odhaluje interní dokument, grafika, kterou i my máme k dispozici. Dokument ukazuje, jak se výbory připravily na vyloučení vlasteneckých či méně systémových politiků. Podle necenzurovaných informací se znam připravila největší skupina Evropská lidová strana (EPP). To je ta falešná opoziční, rádoby konzervativní a největší frakce v Evropském parlamentu. A to ještě před ustavujícími schůzemi, jako jakýsi průvodce hlasováním pro své poslance. V grafice, kterou máme k dispozici, jsou například světle modrou barvou označeny všechny funkce, na které by patrioti podle výsledku voleb měli nárok. Ve všech těchto polích je však uveden jiný kandidát. Funkce byly rozděleny mezi systémové frakce. Pět připadlo EPP, po dvou sociálním demokratům a zeleným a jeden liberálům. Pozice byly původně přiděleny parlamentní skupině PFE, tedy Patrioti pro Evropu, a následně přerozděleny podle principu Cordon Sanitaire. Spoustu věcí tak vysvětluje i nálepkování českého mainstreamu, ze kterého se dovídáme, že Evropští lidovci, socialisté a liberálové již dříve uvedli, že se budou snažit uplatňovat dohodu o izolaci Krajině pravicové frakce, do které patří hnutí Ano. Jak napsal tuzemský seznam? Klára Dostálová se však například vzdala funkce místopředsedkyně sněmovny. Rezignační dopis v pondělí obdržela předsedkyně dolní komory Markéta Pekarová Adamová 109. Počet místo předsedů sněmovny se odchodem do Stálové snížil na pět, jak informuje Echo 24. Česká republika tak, alespoň prozatím, ušetřila rezignací Kláry, Kláry do Stálové přibližně 100 000 korun měsíčně. Pekarová a Damová stojí daňové poplatníky České republiky minimálně 274 800 korun měsíčně. Tak a máme tady poslední zprávu. Dodávky ropy z Ruska do Maďarska jsou blokovány. Mírové snahy maďarského premiéra Viktora Orbána znepokojují nejen elity Evropské unie, ale i Kijev. Ukrajina náhle omezuje dodávky ropy procházející její zemí z Ruska. Porušení smlouvy, o kterém Brusel mlčí. Jak informoval server Politico, Kiev Uvalil částečný zákaz tranzitu ruské ropy přes své území. Maďarsko by tak během týdnů mohlo čelit masivní palivové a energetické krizi. Konkrétně Zelenský v červnu sám od sebe uvalil sankce které zablokovaly tranzit ropy z ropovodu ze největší ruské soukromé ropné společnosti Lukoil Oil do střední Evropy. Tím byla částečně zrušena výjimka ze sankcí zavedená Evropskou unii, aby měly země závislé na Rusku další čas na možnost ukončení dodávek. V pátek nejvyšší budapeštský diplomat Péter Sciarto řekl, že krok Ukrajiny by mohl ohrozit dlouhodobou energetickou bezpečnost Maďarska. Ukrajinské úřady projevily ochotu najít řešení situace, ale tyto pokusy podle něj mezi tím vybledly. S Ruskem nyní Maďaři vyjednávají alternativní trasy pro dodávky ropy. Fakt, že Ukrajina na tranzitu ruské, opakují ruské a ještě jednou to, co opakuje ruské ropy, vydělává nemalé peníze, Zelenského nezajímá. Ukrajina rovněž bojkotuje dodávky ruské ropy na Slovensko. Slovenský prezident Peter Pellegrini ve středu konstatoval, že odstavení tranzitu ropy z ruské společnosti Lukoil není pro Slovensko dlouhodobě akceptovatelné. Slovenská vláda zvažuje, že nedodá Ukrajině potřebnou elektřinu, což by mělo značný vliv na infrastrukturu i zdravotnictví. Slovenský prezident Pellegrini Rovněž zdůraznil, že Slováci například zásobovali Ukrajinu plynem v době, kdy se potýkala se nedostatkem plynu. Maďarsko společně se Slovenskem pohrozili Ukrajině tento týden soudem. Tak vážení a milí posluchači. To je ode mě z první části vysílání, dnešního vysílání tříhodinového vše. Za 15 minut se s vámi, nebo za 15 minut a něco se s vámi budu těšit opět naslyšenou. Budu mít hosta, jak jsem říkal, na, v úvodu tohoto pořadu Zajímavého hosta, takže se, takže se máte na co těšit, já se na to musím teď samozřejmě připravit. A jenom k té poslední zprávě. V Německu se v Kuloárech, to znamená v pozadí Bundestagu, ještě velice žhavě. A to, prosím vás, je fakt. Velice žhavě diskutuje o situaci, o energetické situaci, která přijde v zimě. Protože nyní jsme se bavili o dodávkách ropy, které končí. S panem Štěpánem jsme se bavili v posledním vysílání o dodávkách plynu. Které jsou velice problematické, když už si i pan minister Síkela stěžuje na to, že Němci zadržují dodávky plynu uh, určených pro Českou republiku. Je to logické a je to jasné, proč to Němci dělají. Němci musí vyrovnávat uh, plinov, uh, tím plynem nebo plynovými elektrárnami uh, nedostatek proudu. Takže já se prozatím s vámi. Loučím a za čtvrt hodiny se budu těšit opět na slyšenou.